První říjnovou sobotu zavonilo náměstí Tomáše Garrigua Masaryka benzínem. Konal se zde tradiční sraz historických vozidel s názvem Než vypustíme vodu z chladiče pod taktovkou Veterán Car Club Dvůr Králové nad Labem. Sešly se zde vozidla různého data výroby. Nejmladší z roku 1988 a nejstarší z roku 1908, tedy ještě z doby Rakouska-Uherska. Byla to krásná podívaná, která přilákala veřejnost a každý si našel svého favorita.